Slavonice se staly místem ať už průchodu nebo pobytu tisícovek a tisícovek takzvaných národních hostů, což byli Němci prchající z různých částí Velkoněmecké říše. Především se to týkalo třeba Pomořanska nebo východního Pruska, kdy mnoho Němců se vlastně převalí i přes Slavonicko. A kromě těch národních hostů je ještě další aspekt, že v regionu se pohybuje poměrně velké množství vojenských jednotek, ať už šlo o klasickou německou armádu, ale máme tady třeba uprchlíky nebo lidi, kteří sloužili i v armádě slovenského štátu, šlo o maďarské vojáky, je tady prostě obrovský pelmel obyvatelstva na Slavonicku. A ještě nesmíme zapomínat, že během světové války i na Slavonicku v rámci hospodářské pomoci museli nuceně sloužit někteří váleční zajatci, což se v případě Slavonic třeba týkalo Francouzů, kteří zde byli přítomně a pak se samozřejmě vrhli do toho osvobozovacího boje proti Němcům. Takže logicky i to představenstvo obce čekalo, co se s nimi vlastně stane po té druhé světové válce. Máme doklady o tom, že se vlastně uvažovalo, jak se vlastně zachovat třeba v těch prvních dnech, kdy přichází rudá armáda, respektive je konec světové války. Máme tady obrázek vlastně poměrně malého města a tak, jak je malé, něco přes tu tisícovku obyvatel, tak najednou ty tisíce dalších obyvatel nemají zázemí, čili se řeší třeba jejich ubytování po regionu a směruje to třeba k tomu, co nastalo po druhé světové válce, což byly i velké internační tábory. Květen 1945 je ve Slavonicích velmi nervózní, protože se očekává příchod vlastně rudé armády. Slavonické obyvatelstvo se zachovalo dle svého identitního vnímání a tak třeba máme fotografie sovětských vojáků rudé armády na Slavonickém náměstí, kteří defilují kolem domů s bílými prapory. Je to třeba obrovský rozdíl, jenom o 13 km dál bylo okresní město Dačice, které naopak je většinově české. A tam ty prapory jsou samozřejmě československé, případně dokonce i sovětské, zatímco tady jsou bílé. To město se vzdává a máme právě bezprostředně na ty květnové dny mezi 8., 10., 11. květnem vzpomínky sestry Mikových, které žili ve Slavonicích a oni hovoří o tom, že je maminka ukryla na půdě, že se sama spřátelila s sovětským důstojníkem, aby je chránila a takové ty nejhorší mrazivé vzpomínky jsou na to, že se po celé noci, ty první noci při přítomnosti rudé armády ozýval křik ze slavonických domů. To znamená, i tady máme doklady o znásilňování, o vlastně přímých represích těch vojáků, co přišli vůči slavonickému německy hovořícímu obyvatelstvu. A teprve poté se skládá nějaká základní státní správa pod vedením právě jednoho z těch partizánských velitelů Josefa Augustina a zároveň část rudé armády má svůj štáb právě také ve Slavonicích v těch květnových dnech 1945, ale jde prostě o klasický chaos, včetně těch nejhorších násilností v prvních květnových dnech. A navíc je to spojeno také s tím, že si rudá armáda musí poradit s tisícovkami německých vojáků v regionu, takže vzniknou ještě vedle Slavonic velké dva internační tábory v regionu u Starého Hobzí a Českého Rudolce, které měly speciální režim. Byly obrovské, hovoří se o 10 000 zajatců, kteří tam byli a jsou na to dodnes doklady takové té novodobé archeologie a vlastně i tam dochází jak k násilí, tak k úmrtím, ale Slavonici si prostě prožili víceméně jakési vojenské obsazení. Část německého obyvatelstva řešilo svoji budoucnost, takoví ti starousedlíci zůstávají na místě, ale i Slavonice změnili část obyvatelstva během druhé světové války. Menší část odchází třeba do Dolního Rakouska nebo na to německé území, ale každopádně ono není moc utíkat kam, protože ta rudá armáda je vlastně za dveřmi a i to Dolní Rakousko je nakonec obsazeno jednotkami rudé armády. Není to ta americká zóna, ale právě ta sovětská, takže spíše slavoniští čekají, co s nimi bude ve chvíli, kdy na jedné straně přijde rudá armáda a na druhé straně se znovu definuje ta československá státní správa tím místním národním výborem, který vlastně poprvé po mnoha staletích nemají v rukou místní Němci, ale už je to vlastně československá státní správa, která bere Němce jako aktuálně reálně druhořadé obyvatelstvo a podle toho se k ním začne mezi květnem a červencem 1945 v takovém tom nejdramatičtějším období chovat. Thank you.
Thank you.